Welcome back, people. JasonWalker34 here, back with another episode of The Last Train Home, episode 2 of this series. All right. So we're right outside of Moscow. We're gonna be pushing on in here now. Let's just get inside of Moscow now. We'll have to select as many people useful as possible for here. This action will move you to the next region. You won't be able to go back. Are you sure you want to continue? Incomplete side question. Deployed squads will be lost. The thick black plumes of smoke rise to meet storm clouds overhead. Moscow's on fire. Though the pouring rain, you can hear gunfire. Major moves from car to car, pulling senior officers aside for a briefing at the rear of the train as it slows for the city's station. Alright, as you can see, I said the situation is good. There is fighting in the streets of Moscow. It's nothing short of a civil war. But we have our orders. We must go in and meet up with the captain and his unit. So, we are to locate Captain Lagar and then depart Moscow together. This should be quick and easy, right? Let's assemble the squad and go into the city. Do not underestimate the danger. One stray bullet and we'll be in the middle of a bloodbath. And for God's sake, don't shoot first. We don't want to make things any worse. Is that clear? Dismissed. You'll be fine, Captain. Assign some soldiers for the mission. I trust your judgment. Have them locate Captain Lagarde as quickly as possible. But keep your wits about you. I'm expecting trouble. Pull off every single person we can possibly get for this mission so we can save as many people as possible from the possible issue that might come around. I don't know. Loading. The only reason I put the food and stuff so low is that so I can actually sell the overflow. If I have too much food or too much fuel, I can sell it for money to buy other stuff like weapons and ammo, because you can't make ammo. Well, I've not gotten to a point where I can actually make ammo, so I don't know. Čo to? Major, ten vlak sa rúti plnou parou priamo proti nám. Do pekla, červený do nás tu naraziť. Legionári, pripravte sa! Generál Morozov. Měl jsem pocit, že se opět setkáme. Jste klamár a zbabelec. Jak to? Zničit vlak plný vojakou na cestě domů, keď naše národy mezi sebou nebojují. Dovolte mi připomenout, že jsem vám dal na výběr, majore. Když složíte zbraně, můžete si Sibiř překročit míru. Je to víc než spravedlivé a ta nabídka pořád platí. Ovšem bez vlaku. A teď své jednoce neříte, aby se vzdala. Víte, že to neurobím. Věrný až do hořkého konce. To respektuji. Bůh žehnej vaši duši, bratře Gazdíku. Sužente, kapitána Langera. Musíme se dostat do Vladivostoku. Zavraždili majora Gazdíka. Toto nemůžeme nechat bez odplaty. Ano? Rozumím. Přítel. Měním pozici. Kašica, jaž to viděl. Hej! Stoj! Útočím! Jdu do útoku! Thank you.
Dobře, jdu tam. Povídejte. Pane. Myslím, že ten byl poslední. Let's heal my character. Remember this. Remember this. They will all the enemies will always go for your medic. They will always first and foremost go for your medic because that is the only character that can keep your squad alive. So if you lose your medic, you are officially screwed. So make sure you protect your medic at all costs. Keep her out of the battle. Do whatever you have to keep her away. Keep her off the side or something. It doesn't really matter. Just keep her put away. Ano. Čekám na rozkazy. Rozkazy? Jsem připravena. Zaujímám pozici. Ne. Podíváme se, co je uvnitř. To má být vtip? Hledám kryt. Ano? Hledám kryt. I'm gonna use one soldier to sneak through town and gather supplies. Rozum. Metal and other stuff. Jdu do krytu. Podívám se. Jdu na pozici. Ano, pane. I have to move slowly in order to avoid being caught in the caught up in the middle. Vidím nepřítele. Rozumím. Ano, pane. Ano. Nepřítel. Hledám kryt. Můžete se spolehnout! Útočím! Zatraceně. Hledám kryt. Zaměřuju. Jdu do útoku. Vidím nepřítele. Jdu na pozici. I'm retreating back to my friendly units. Tak se podíváme, co tam je. Hledám kryt. Jsem připravena. Budeš žít. Poslouchám. Ano, pane. Rozumím. Už jdu. Co to bylo? Hned tam budu. Postarám se o to. Vidím nepřítele. Už jdu. Thank you.
Hned tam budu. Everywhere where I have access and a visibility of can be used. Rozumím. Nepřítel. Ano, pane. Ano. Už jdu. Já se o to postarám. I'm gonna approach this guy and kill him quietly. Rozumím. Ano, pane. Vidím nepřítele. Zaujímám pozici. Postarám se o to. Vidím nepřítele. Co je to bylo? Hned tam budu. Rozumím. Jdu do krytu. To je lepší. Bejte na bablách! Bejte na bablách! Sakra! Připravte se na boj. Rozumím! Nepřítel spustil poplach. Postarám se o to! Vidím nepřítele. Hned tam budu! Vidím nepřítele! They're coming. I gotta run. Go, boy, run! Run away, man! You'll be safer back with the group. Me and my cowardly ways are keeping most of my units far back so I can actually keep them safe. Je to jen škrábnutí. Ano? Postarám se o to. Rozumím. Dobře, jdu tam. Ano, pane. I don't know why the medic meant your unit moves so much slower than the rest. Už jdu. Rozumím. Připraven. Podívám se. Nepřítel! Rozkazy, pane? Rozumím. Nepřítel! Připravenější už nebesky opatrně. Co je to bylo? Nepřítel! Bejte na bablách! Bejte na bablách! Sakra! Připravte se na boj. Nepřítel! Nepřítel spustil poplach. Ano? Je to jen škrábnutí. Určitě ne.
To má být vtip? To nejde. Jsem připravena. Čekám. Připraven. Tak se podíváme, co tam je. Vidím nepřítele. Připraven. Brnkačka. To by šlo. Zaujímám pozici. Bang, bell. No bell for you. Ano, pane. Nice. Machine gun ammo. To by šlo. Granado 2. Rozumím. Jdu na pozici. Jsem na cestě. Už jdu. Nepřátelské vozidlo. Tak co teraz? Do toho zbabelca necháme len tak utěct. Major Gazdík by nechtěl, abychom riskovali život jen kvůli pomstě. Měli bychom najít kapitána Langera. Podle původních rozkazů. Už nějakou dobu je nasazen v Moskvě a určitě bude vědět o způsobu, jak se odsud dostat. There was one time I was actually stupid enough to break into that place and I actually managed to do it. Although I had to throw grenades out the ass on those tank car things. Once I got those out of the way, basically that was it. Ano. Ano, pane. Zaujímám pozici. Poslouchám. Je to jen škrábnutí. We're gonna heal up our troopers here. It may require a med kit every now and again. Budeš žít. Rozkazy, pane? Let's go here and talk to the dude. Kde je major Gazdík? Je mrtvý. Může za to ten bastard Morozov. Takže to začalo. Rudí šíří svou jedinou pravdu jménem jednoty. Z toho bude občanská válka. Zničili nám vlak. Většina naší jednotky tam zahynula. Musíme odjet co možná nejdřív. Je tu ještě jeden vlak, kterým můžeme jet. Tady je mapa města. Jestli se dostanete k tomuhle nádražnímu depu, budeme moct obsadit jiný vlak. Dávejte pozor. Rudí nejspíš vědí, že hledáme nový vlak a budou depo urputně bránit. Já tajně svolám svou jednotku a připojíme se k vám v depu. Počkejte tam na nás. Pane? Rozumím. Jdu na pozici. Ano? To by šlo? Ano? Ano, pane. Poslouchám. Jasná věc? Nepřítel. Ano? Sjuda! Sjuda! Poslouchám. Jdu do útoku! Měl jsi zůstat doma, kuku! Nepřítel! Javolština! Útočím.
Elena! Áno! Budeš v pohodě. Áno? Rozkladám. Sakru! Nie, to nejde. Pripravený! Počúvam! Jdu do krytu. Mhm. Ano? Hledám kryt. To nejde. Nie, to asi nie. Nepriateľ! Odistiť, zahodiť! Do frasa. Dám kryt. Ano. Povídejte! Ne! To nejde. Je to velmi zlé, pane. To zvládneš. Čekám. Připraven. Jen klid. Budeš žít. Ano. Budeš v pohodě. We're gonna get our troops up off the ground now, because they are severely weakened. Tu paroma. Som tu. Kryjem sa. Ano? To má být vtip? Budeš žít. Pane? Hledám kryt. Well, the fuel is obviously a tad of a problem. Well, medical kits mainly. Rozumím. I can't use herbs in the middle of a battle to heal my troops. Už jdu. So, medical kits probably need to be my primary concern. Jsem na cestě. Podívám se. Počúvám. Jsem připravena. Pane? Rozkazy? Je to jen škrábnutí. Čekám. Povídejte. Rozkazy? Poslouchám. Podívám se. Našli jsme ho. Kapitán Langer měl pravdu. Je tam vlak, který nás odveze do Vladivostoku. Měli bychom sehnat co nejvíc paliva, zatímco budeme čekat na zbytek legionářů, kteří jsou nasazení v Moskvě. Červení asi nebudou mať radosti, že se jim snažíme prebrat vlak. Tento raz ani nebudu obťažovat, aby nám povedali, že máme zložit zbraně. Hádám kryt. Poslouchám. Zaujímám pozici. To by šlo.
Let's just go for their fuel and other food and rifle ammo and stuff. Ano, pane. Vaše rozkazy, pane. Nepřítel. Was that Captain Lekar? Já što to viděl. Ano. Kto? Jasná věc. Ano. Zasiahli ma! Připraven. Hledám kryt. Rozkazy? Měním pozici. Rozkazy? Cíli po mně! Poslouchám! Vaše rozkazy? Hádžem granát! Potřebuju pomoc! Pane? Jen klid, budeš žít. Let's get about all these troops up off the ground. To zvládneš. Vrhej zbroj! Vidím nepřítele. Střílí po mně! Zaujímám pozici. To zvládneš. Rozkazy? Budeš žít. Zaujímám pozici. Ksaknu. Pane? Povídejte. Je to jen škrábnutí. Jde. Už jsem viděl horší. Co si pravil? Jen klid, budeš žít. Come on, let's go. Vaše rozkazy, pane? Kluci. Čekám na rozkazy. Ano, pane. Čekám. Už jdu. Nepřítel! Povídejte. Pakažíš. Jsi vrak! Čort, neujďte! Jsem raněný! Počúvám! Jsem raněná! Hádžem granát! Eat shit! To nejde. Nepřítel. Budeš v pohodě. Ano? Ne. Kéž by to šlo, pane. To zvládneš. Nepřítel. Čekám na rozkazy.
Je to jen škrábnutí. Pane? Když něco najdu, můžu si to nechat, pane? Rozumím. Poslouchám. Už jsem viděl horší. Čekám. Podíváme se, co je uvnitř. Postarám se o to. Už jdu. I gotta check for fuel everywhere. Rozumím. I gotta collect what I can on the train and get ready to move. Rozumím. To by šlo. Nepřítel. Postarám se o to. Štul. Dobře, jdu tam. Už jdu. Rozkazy? Presúvam sa. Я проверю. Чёрт тебя побери. Хаджим гранат! Presúvam sa! Hľadám kryt. Zaujímam pozíciu. Hádžem granát! Už idem! Kryjem sa. Please pray God there are no more damn people around. Áno. I mean, seriously, I've nearly lost at least a few people due to them getting down so freaking many times. Podľa rozkazu. Presne tak, pane. I won't have a medical trailer for God knows how long. I might not even have one. Som tu. Like, for the rest... Rozumiem. I mean, if I do have one, it'll be a very lucky find. If I do find one at all. Podľa rozkazu. Jasná vec. Presúvam sa. Už idem. Rozkazy? Vaše rozkazy? Áno, pane. Tak sa pozrieme, čo tam je. I mean, if it was my choice, I would have taken hopped up that machine gun and thrown it in one of the cargo trailers. One of the cargo wagons, so I'd have it for a future battle. Vidím nepriateľa. Skriem sa. Hádžem granát! Už idem. I'm gonna make sure I keep a very plentiful supply of grenades for ambushing prey. That may be a waste of resources, but I don't really care. I'll make sure I keep a very high supply of grenades just for this reason, so I don't have to fight them full on. Zaujímam pozíciu. Nah, just so I don't have to fight them full on. Rozumiem. I made it harder than it probably should have been originally because I upped the Tak sa pozrieme, čo tam je. The difficulty scale, like up the damage of enemies, but I lessened the damage they did to my units by at least a little bit. Áno, pane. Áno.
kryjem sa. I used a lot of resources. Podľa rozkazu. Presne tak, pane. We all know if this was real life, there'd be people salvaging that train. There'd be no doubt about it. Would there be people salvaging the train from food, resources, or whatever else they could get their hands on? Whatever was still salvageable, even in this situation. Especially in a situation like this when materials and stuff are severely dwindled and very scarce. Yeah. No artillery strike. Už idem. Podľa rozkazu. I just need to get out of here. It takes forever for us to for me to do this mission because I have to make sure I don't lose any of my people. Bittersweet farewell. The regrettable events in Moscow claimed the lives of Major Gazdik and many brave legionaries. Morozov's savage attack will not be forgiven. However, the arrival of Captain Langar and his unit has helped with morale. All is not lost. The journey continues. Upon learning of Major Gazdik's demise, the Czechs' provisional government sent orders with your promotion from captain to major. This is not how you imagined to move up the ranks, but here you are. The responsibility of leading soldiers to Vladislavist suddenly rests heavily on your shoulders. The soldiers take the new leadership well, but Captain Langar seemed taken aback. Nevertheless, Major Gazdik trusted Langar to serve as an invaluable advisor, and so will you. Speak about the heroic sacrifice, honor, and fellowship of those fallen, stressing the need to remember them so that if you cannot bring them home in person, so at least their memory will be delivered to their loved ones. After the speech, you allow the soldiers to hold a vigil. Leads a sermon and talks about God and what lies beyond. S naším velícím důstojníkem jsem se poprvé potkal v Moskvě. Bylo to v předvečer revoluce a město bylo plné strachu z občanské války. Rudí vydali ultimátum, které vedlo k násilí. Přišli jsme o majora Gazdíka i spoustu dobrých vojáků. Československá legie byla vnímána jako hrozba, protože jsme byli profesionální armáda bez jasné příslušnosti. Chtěli nás odzbrojit, zadržet. A kdybychom se bránili, měli nás zabít. Jenže nás krvavé záležitosti té cizí země nezajímaly. Chtěli jsme jen bezpečnou cestu z Ruska. Do naší nové republiky. Domů. A v skutku, tohle byly naše rozkazy. Dostat se vlakem do Vladivostoku a nalodit se na plavbu domů. Překvapilo mě, že mi neřekli, abych tohle tažení vedl. Navzdory mým zkušenostem z pole. Místo toho jsem byl pouhým poradcem a pobočníkem našeho velitele. Bylo to neslýchané. Ale tehdy jsem neměl žádný dobrý důvod pochybovat o naší prozatímní vládě. Z Moskvy jsme utekli živí jen o vlásek, ale podařilo se nám zajistit obrněný vlak na naši dlouhou a náročnou cestu. There are times I believe that this guy is not very grateful for it. End of chapter 1.
Alright. The only reason I wanted this one episode to be just this one mission is because these main contingent points like Moscow take a long time to do because there's such a big area to clear, so it usually takes me time to completely clear them because I have to keep going forward and running away, going forward and running away, going forward and running away. I have to make sure before the next one, I have to make sure I have a good hefty amount of med kits and grenades. Those two things primarily, so that I can literally grenade the shit out of them and like, just throw grenades at them. Die, grenade. Suck grenades. Like, trust me, grenades are like your best friend in this game. Guns, these people can't shoot for shit. It doesn't matter how much experience they get. The only ones that can shoot at least somewhat decently are the scouts. The only ones that can shoot at least somewhat decently. And even then, they still miss. Ugh. Anyways. That'll be the end of this episode. If you liked it, please do leave a like, subscribe, and comment. And I'll see you again in the next one. Peace!